co videotvorba? Budeš v ní dál pokračovat, nebo se posuneš zase někam dál? Byť ta tvorba byla fajn, nebo plánuješ v tom pokračovat? Tak já to beru všechno jako určité fáze, které někam vedou. A stejně tak, jak jsem se věnovala rodičovství a vzdělávání rodičů a z toho jsem získala spoustu informací, které využívám vlastně i teď při povídání o sebepoznání a při povídání o duchovnu, protože ty informace o tom rodičovství a o té výchově a o tom, jak to funguje v naší psychice v raném dětství, vedly k tomu, že jsem získala další informace. Proč se rodíme rodičům, kterým se rodíme, jak to může asi chodit před tím, než se tím rodičům narodíme a tak dál. Všechno souviselo se sebou, takže to byla určitá fáze mého života, kdy jsem se věnovala vzdělávání rodičů a já z ní čerpám doteďka. Možná, že to třeba nevidíš při streamu, ale ty informace z toho rodičovského vzdělávání tam prostě jsou. Stejně tak z toho pozorování lidí, kteří na to vzdělávání chodili a když jsme řešili jejich problémy, tak jsme se dostávali k tomu, jakým způsobem ty problémy ze sebe dostat. A už tam se začalo objevovat, že si to člověk potřebuje nějak emocionálně prožít, nějak to ze sebe dostat, vyspívat, vytancovat. Jo? Takže už tady se začalo prostě rodit to, jak to ze sebe dostat, ten základní problém v tom vnitřním vzorci, který v sobě mám. No a videotvorba, to je jeden z kroků na mojí cestě odšpuntovávání toho umělce. A je to jakoby takový ukazatel, že se ten zablokovaný umělec začíná odblokovávat. Je to ukazatel, že umělecká tvorba mi může přinášet peníze. A pokud si třeba v pozici zablokovaného umělce, tak ono se to neprojevuje tak, že ty nedokážeš nakreslit krásný obraz. Ty dokážeš nakreslit krásný obraz. Neprojevuje se to tak, že nedokážeš složit píseň. Ty dokážeš složit píseň. Ale projevuje se to tak, že to v tvém životě stojí až někde na x-tém místě, protože třeba to zrovna nepřináší peníze. Protože to nerozhýbává celý tvůj život. Nevytváří to proudění energie, nevytváří to proudění toho života. Je to prostě dané tak jakoby stranou a ty to upozaďuješ. Ve chvíli, kdy se umělec odblokuje, tak mu to, co miluje, to, co tvoří a to, do čeho vkládá svoji invenci, začne ovlivňovat život naplno. Takže to začne přinášet nové vztahy, nové lidi, nové ekonomické zdroje. Takže zablokovaný umělec není ten, který by neuměl něco vytvořit, ale je to ten, který to neumí plně prožít v rámci svého života, plně zužitkovat v rámci svého života a neumí to, zjednodušeně řečeno, prostě neumí to prodat. Ty jako zablokovaný umělec se nebudeš uměním živit. Takže videotvorba pro mě byla ukazatel, že už se určitým stupněm umění nebo určitým druhem umění už bych se dokázala živit. A hrozně mě podporuje psychicky, když vytvářím ta videa, že vidím, že to umění pod rukou může skvétat a může mi přinést finance, proudí prostě tady tahle ta energie v podobě financí do mého života díky tomu, co já vytvořím, co kreativně hlavou a potom rukama v té střížně a i kamerou prostě vytvořím. Ono se zdá, že něco, co se děje daleko ode mě, jako by se mnou nesouviselo, ale já si myslím, že souvisí. Třeba rozmach, jaký má teďka YouTube a popularita, jakou má YouTube. To ze začátku YouTube nemělo tak velkou popularitu. A teďka má. A jsou tady nástroje k tomu, že člověk může vytvářet svoje videa. YouTube třeba nabízí i tu svoji zvukovou knihovnu, to je bezvadný. A já jsem ráda, že najednou jsem prakticky z týdne na týden si osvojila dovednost, že dokážu vytvářet videa. Zjistila jsem, že to jde. Postupně jsme nabili i prostředků technických k vytváření videí a utřídili jsme si třeba v hlavě to, že my dva spolu dokážeme skládat hudbu a vytvářet zvuk. A já si myslím, že to všechno se sebou souvisí. A jsem z toho nadšená, že když si já teďka vytvořím nějakou píseň, tak já si k ní klidně udělám vlastní video a já k tomu nepotřebuju systém. A líbí se mi, že YouTube umožňuje existovat různým malým projektům díky tomu, jakou nesou myšlenku a jaký nesou nápad.
Takže bude teďka spousta mladých umělců, kteří si díky vlastní videotvorbě, díky vlastní zvukové produkci budou moct vytvářet tady tyhle svoje dílka a ty budou moct být populární mezi lidma. Nejenom to, co nám nabídne televize. A mně se to takhle líbí. Já si nemyslím, že to je věc, že bych se tříštila to dělání toho videa. Já se na videu pro klienta zlepšuju, realizuju a zabezpečuju se tím, že třeba dělám video pro klienta. A není to nic do protivky tomu, že můžu potom dělat videa svoje vlastní, se svýma vlastníma myšlenkama. Takže já si myslím, že to všechno se sebou souvisí. Já jsem spokojená s tím, jaký to dává dohromady kompaktní celek, jak mi to prostě umožňuje jedinečně a zvláštně a kreativně a naplno každý den fungovat. To se mi líbí. A že dokážu vytvářet ta videa, dokážu pracovat s tím zvukem a jsem nadšená z toho i, že mi... Uklidňuju psy. Dokázal bys vymyslet zajímavější situaci, než že ti bude natáčení rušit, prostě že najednou z nějakého domečku vyběhne 6 psů a začne štěkat? A myslíš, že do tanců patří i skákání dospělých žen v dlouhých sukních přes vatru? Přes vatu? Vatru. Ahoj. Čau. Tak bylo by ideální tancovat u ohně, skákat přes oheň, jak říkáš ve své vtipné narážce. Bylo by to ideální, protože jsi ve spojení s přírodou a protože tam máš silný element, máš tam silný element ohně. Máš tam zemi, máš tam vzduch, můžeš do toho přizvat i vodu. Když třeba počuráš oheň. Ne, ale... Může ohrozit rod, když chytne, že? Rod může ohrozit, když chytne voda? Ne, když chytne ze spod. Aha, no tak lesany mají k tomu chytnutí ze spod blíž než pěkně. Proto se ženy začaly holit, aby při skoku přes oheň nevzplanuli tak rychle. Přesně, jasně.